Určitě už víte o tom, že v Máslovicích je muzeum másla. Možná jste ale ještě neviděli zdejší unikát, který se vystavuje vždy o vánočních svátcích, a to Betlém z másla. Letos zhotovila Betlém z másla výtvarnice Šárka Havlíčková z Prahy. Použila na něj 9 kg másla, tedy 36 kostek. Jsou tu vlastně vystaveny dva betlémy. Větší betlém má 29 figurek a pod ním je vystaven menší betlémek se 14 postavičkami, které zhotovily máslovické děti pod vedením Šárky Havlíčkové. Vše je zhotoveno ručně, z běžného kupovaného másla. Figurky se tvarují pomocí různých nožíků a špachtliček. Oproti běžnému modelování je to ale velký rozdíl, protože máslo se v ruce roztéká a tak musíte tvarovat velmi rychle a několikrát nechat rozdělanou figurku opět stuhnout, aby se vám úplně neroztekla. Betlém z másla vydrží v Máslovickém muzeu zhruba 2 měsíce. Je vystaven od začátku prosince až do poloviny ledna. V Máslovicích uspořádali také pěkný adventní koncert. Nejdříve vystoupili děti ze zdejší mateřské školy. Zaspívali svým rodičům, kamarádům i dalším přihlížejícím několik písniček u rozsvíceného stromku. Snažili se zpívat co nejlépe, i když bylo chladno a sichravo. Za jejich milé vystoupení jim všichni zatleskali, děti dostali sladké odměny a barevné prskavky. Na obecním úřadě pak vystoupil pěvecký sbor Skandula z Lipčic nad Vltavou, který znají i mnozí Kralupáci, neboť Skandula vystupovala několikrát i v našem městě.